Ahoj lidi, tady je Rocky.cz a já bych vás rád srdečně pozval na náš první livestream, který se bude odehrávat v sobotu 7.5. mezi 6:30 a 7 večer. Na začátku streamu budeme hrát hru Warface a poté si dáme asi do konce streamu Unturned. Já s Eldim jsme z toho neskutečně nadšený a doufáme, že vás tam uvidíme v hojném počtu.